kdysi hlavní město království Arnoru, které se nacházelo na severu Eriadoru a bylo založeno ve druhém věku Elendilem. Dnes je toto majestátní město jen pouhou vzpomínkou na dobu jeho slávy, jelikož je obsazeno vojsky z Anubaru. Já vás zdravím a toto je historie města Anuminas. Já to nebudu dál zdržovat a můžeme se do toho ponořit. Když Elendil po zničení Númenoru přišel do Středozemě, tak se usadil na severu Eriadoru a založil právě království Arnor. Na břehu jezera Evendin postavil i velké město, právě zmíněné Anuminas, ze kterého vládl jako jeho král. A měl takhle kontrolu nad severními i jižními království lidí, což byl Arnor a Gondor. Celkově po Elendilově smrti zde vládlo 9 králů, avšak pouze 8 z nich vlastně za dobu své vlády sídlilo právě v Anuminas a ten poslední, vlastně ten 9. právě z Anuminasu odešel, kdy vlastně přesunul jakoby to hlavní město z Anuminas prakticky do Fornostu. Ale to je zase úplně jiný příběh, to teď tady předvíhat teda nebudu. Jak už jsem se právě před vlastně chvilkou zmiňoval, tak právě po několika vlastně těch nejvyšších králí, kteří právě vládli v Anuminasu a měli právě pod sebou jakoby správu severní a jižní království, se právě počet Dunedánů v Anuminasu začal snižovat a tím pádem je začal právě Anuminas chátrat. Ve 3. věku však král Amlai nedokázal překonat své bratrské konflikty a Arnor byl právě rozdělen na 3 panství. Amlai se stal právě prvním králem Arthrainu a právě přenesl hlavní město právě do již zmiňovaného Fornostu. To vlastně znamenalo prakticky velký úpadek města Anuminas, který vlastně byl právě nevyhnutelný. Čili vlastně to znamenalo, že vlastně po odchodu právě z toho posledního krále, který už právě nesídlil v Anuminasu, ale přesunul to vlastně do Fornostu, tak vlastně město začalo jakoby chátrat, bylo opuštěné a prakticky jakoby jí chátrá doteď. Elendil byl právě nejvyšší král Arnoru a Gondoru a byl samozřejmě i prvním králem. Bojoval v mnoha bitvách, vlastně v té alianci, kdy vlastně ještě byla aliance mezi trpaslíky, lidmi a elfy, kde právě i s Gil-galadem byli schopni svrhnout Saurona. Vlastnil i meč Narsil, který se ale avšak během bitvy zlomil, jestli si právě pamatujete na Pána prstenů, Společenstvo prstenů, ten úvod, kde vlastně se ten meč roztříštil, ale právě Isildur ho právě dokázal použít a dokázal právě Sauronovi vlastně odříznout vlastně ten prsten, kdy vlastně mu takoby usekl, pokud se nepletu, myslím, že pár těch prstů nebo nějak tu ruku, pokud se dobře pamatuju. A v Elendil se právě i můžete setkat i několikrát ve hře, během expení. A pokud vlastně si založíte vlastně novou postavu, High Elfy, tak vlastně i v intru vlastně ho se s ním můžete také setkat. Zde se vám ukážu i pár fotek, ve kterých vlastně jakoby právě Anuminas vlastně můžete vidět vlastně ve své vlastně kráse vlastně za doby jeho slávy, kdy vlastně ještě vůbec nebylo dobyto ani nechátralo. Kdy vlastně můžete vidět, že jako město vypadalo, je to velice majestátní, jo. Ta scenérie prostě okolo toho, to prostředí, ve kterém se vlastně to město nachází, je prostě úchvatná. Jo, kdy vlastně na západě a na jihu vlastně město obklopovaly hory. Vlastně v centru vlastně toho Evendinu, vlastně celkově toho regionu se právě nacházelo jezero, které právě omývalo právě to město. Proto vlastně bylo Anuminas hlavně přístavním městem, jelikož tam vlastně neustále připlouvaly lodě s různým zbožím, s materiály, prostě nevším možným. Jo, lidé tam prostě jakoby žili maně svůj jakoby ty poklidný život, byly tam obchody, prostě obchody, dále jako nějaká řemeslná výroba. Prostě to bylo jakoby prostě také typické město králů, bylo velice honosné, avšak právě po tom zničení už právě dopadlo, tak jak dopadlo. Já už jsem tady toto téma už trošku nakousnul právě už v předchozí části tady tohoto videa, kdy vlastně po odchodu krále Amlaita, který právě přesunul své hlavní město z Anuminasu do Fornostu a Anuminas začal postupně chátrat, tak toho vlastně využili nepřátelé, kteří vlastně město rychle obsadili, jelikož si zde hledali a mysleli si také,
že zde bude i něco více, než právě jakoby, než ty starověké relikvie, jakož si právě mysleli, že zde jakoby je něco více tajemnějšího nebo více vzácnějšího, než právě jakoby ty různé relikvie, spisy jakoby o tomto městě, tak vlastně bylo právě to staré hlavní město Annuminas, bylo právě rychle obsazeno právě angmarskými vojsky, avšak angmarská vojska se zde setkala s odporem, vlastně v podobě Varnes of Annuminas, kteří právě se snažili převzít kontrolu nad bývalým hlavním městem a snaží se právě i vyhnat doteď právě vlastně všechna angmarská vojska z tohoto místa. Varnes of Annuminas zde mají vlastně tři control pointy, které právě když vlastně buď ve hře nebo i jakoby, prostě jakoby v tom loreu prostě, vlastně pokud by se vlastně vám to podařilo obsadit, tak byste právě získali vlastně v celém Evendinu efekt Control of Annuminas a ty vlastně vy potom vlastně máte nějaké ty příjemné bonusy vlastně při expení prostě v Evendinu. Celkově vlastně jakoby je to pro ně takový prostě boj s větrnými mlýny, kdy vlastně Varnes of Annuminas je prostě jich je málo, jo, a vlastně těch angmarských vlastně těch nepřátel je zde strašně hodně. Takže vyloženě jakoby, je to vlastně takový ten poslední odboj vlastně tohoto města, jo, jakoby za jeho záchranu. No a je zde, založili si zde i vlastně i svůj kemp, jakoby prostě nějaké to, jako takové to místo, kde prostě jakoby oni jakoby přebývají. Ve hře se zde dá normálně dostat pomocí vlastně cestování, pomocí vlastně normálně cestování, jo, Swift Travel, zde prostě můžete dojet. Jsou zde samozřejmě questy, všechno možné, jo. Takže takhle. Takže to by bylo pro tady tohoto videjko teda všechno. Já doufám, že se vám tohoto videjko líbilo. Pokud ano, samozřejmě můžete zde zanechat nějaký to pozitivní komentář. Nebo třeba nějakou případně třeba kritiku. Samozřejmě jako beru všechno, jo. No a uvidíme se teda se u nějakého toho dalšího videjka. No a příští teda videjko teda čekejte. Buď asi quest guide mi napadlo, anebo ještě třeba nějaký další lore. A určitě ještě buďte určitě připraveni, jelikož právě v prosinci vyjdou dvě hodně důležitá videjka, takové hodně speciální videjka. Jedno bude na tematiku LOTRO, ale bude to dlouhé video a budu se to snažit na tom pracovat prostě strašně dlouho, budu se už i teď pomalu i vytvářet miniatury, hlavně prostě zdroje, prostě všechno možné. A druhé videjko bude úplně prostě mimo LOTRO, úplně prostě mimo, které by vás ani nenapadlo. A nebudu vám teda víc k tomu teda říkat. V dalším videjku bych třeba možná i líknul nějakou třeba jakoby tu fotku nebo nějakou část prostě fotky, jo, ve které vlastně bych už jakoby trochu naznačil a bude to úplně něco jiného. Bude to takové backstory, jako jedné postavy, ale vůbec já nebudu říkat, z čeho to je. Jo, a není to z LOTRA. No nic, já se s váma teda loučím a uvidíme se u dalšího videjka. Zatím čau.